Na stadionu SC Olympia Radotín, kde se rezerva Pražské Slávie pokusí vybojovat plný počet bodů proti FK Varnsdorf. Severočeš ale vede Ivan Kopecký, který vysílá do dnešního souboje tuhletu sestavu před Pašlem Juzvak, kapitán Kubista, kdo jiný odehrál zatím plný počet minut v letošní sezóně. Kouřil a Zálešák doplní obranný kvartet, záloha Dufek, Ozagaje, Podzimek, Kosař a Hudák a vepředu Filip Firbachní, prvoligový klub. Jiří Želák jej nahradil a dnes posílá do utkání tyto borce. Před Janem Sirotníkem Trédl, Chaloupek, Hunal a Zachoval, tříčlenná záloha Slončík, Beran a Masopust a před nimi Belžík a Danielové Toula a Fila. Vidíte tak. Pěkný centr a vynikající první kontakt s míčem. Daniel Fila posílá slavistickou rezervu do vedení, to tedy ujímá vedení. Perfektně. No, teď tam Toula vletěl opravdu hodně drsně do soupeře. Podařil se mu balon, ale prostě vybojovat Fila. Pěkný centr a teď je. Krásný balon na Daniela Fili a jo, Slončík. Toula. Stihne vypálet, dával ale balon pod sebe. Tohle opravdu smrdilo gólem, hopsal směrem k levé tyči Pešlovy brány. Teď se ještě jednou podívíme na ten velmi divoký moment. Napravo, říkal si hodně o balon. Pěkný pas a ještě jeden střelecký pokus, který ale končí nad. No tak Juzvak bude naštvaný, ale tam především měl projít ten první pokus. Nepovedlo se mu balon ale vybojovat. Tohle bude ještě možná příležitost. Bude z toho střela, která nekončí gólem. Razítková nedokázal dostat k zakončení. No, pohled na předcházející situaci. Zemek tam servíroval krásný balon, který hráči v černých dresech dál a dál tlačí. Co nevidíte, navíc dojde k dvojitému střídání. Ještě střelecký pokus, který končí v síti. Znovu se podívíme na Dufku v pokus. Tady dostal až přes příliš prostoru. Jde se dostat ke střele. Teď už bude to vynikající pokus, tak hráči Varnsdorfa budou mít oči pro pláč. Fantasticky trefená střela z otočky. V 81. minutě dostala do vedení, které potom udržela. Myslím si, že Varnsdorf